Náš tým překladatelů včera jsme byli na procházce v lese, aby jsme se koukli, co tu vlastně roste. Z toho jsme si potom vyrobili pexeso z přírodnin, čili z rostlin a ze živočichů, které jsou pro tuto oblast typické. Typičtí. Dnes děláme překlad na tabulích, které budou na učné stezce, ale bude to v angličtině, které pro nás připravili biologové z jejich včerejší cesty. A tady máme to pexeso, které jakoby odpoledne, jak budou ty společenské hry, tak si je budete moct zahrát a poté i ve škole, když si to budou angličtináři jako předávat. No, tak včera jsme byli na klíči, no a tam jsme vlastně, my jsme měli za prvý mapovat ten terén a vlastně nejkratší cestou, kterou by se tam dalo dostat a no, vlastně to bylo docela záhul, no. No, dneska kreslíme mapy, no, každý má nějak rozdělený úkoly, co bude kdo dělat. Říkal historické mapy. No, historické mapy. Mapy včerejších výletů. Mapy hradu. No, a pod. Vítá vás skupina výtvarníků, která se pro vás vymyslela, že připraví tento speciální reflexní chodník. Dříve děti neměly boty a šetřily si hlavně do kostela nebo na zimu. Proto jsme tento chodník udělali, abyste si vyzkoušeli, jaké to je chodit po takovémto terénu. Tento chodník se nazývá reflexní, protože působí na vaše chodidla, kde je nejvíc nervových zakončení. Nejdříve jsme si našli nejvhodnější místo v lese, které není až tak stopce, a vyznačili jsme si pole. Poté jsme našli různé materiály a vyskládali jsme je do vyznačených částí. Můžete se zde setkat s kameny, mechem, dřevem, chroštím a šiškami. A třeba tohle pole, tak vlastně nejdřív ty klacky jsme se vyskládali do vodorovné polohy, no ale vzhledem k tomu, že v lese moc nenajdete úplně rovné klacíky, tak jsme je přeskládali a máme je ve smyslové poloze. Snažili jsme se najít nějaké klacíky, které by byly krátké a rovné a ideálně by byl třeba tenhle. A potom jsme je vyskládali a snažili jsme se, aby tam nebyly moc velké mezery a abyste se tady na tom nezabili. Ale protože pokožka nohou není zvyklá na tak drsné prostředí, tak nezaručujeme, že se vám na ní nezadře tříska. Tento chodník jsme sestavili během 2 dopoledních projektových dní. A teď vám to společně ukážeme. Body moving, body moving, body moving, we be body moving, body moving, body moving, body moving, we be body moving, body moving, a body moving, body moving, we be body moving, body moving, a body moving, body moving, body moving, body moving, body moving, body moving, we be body moving, body moving, body moving, body moving, we be body moving, body moving, a body moving, body moving, we be. Tak řekni, až můžu. Takže tady na tomhle mikroskopu mám vlastně list rašelníku. Tento list jsme pozorovali kvůli vlastně jeho jedinečné vlastnosti, že má hodně porovitý povrch, kde se hodně nasává do sebe vodu. Tak já mám tady takový, dejme tomu sliz z kamení tady z rybníčků. A vlastně tenhle sliz se přímo hemží životem. Viděli jsme tady trepku, která tam jako pobíhala v tom sklíčku, bylo to dobře vidět.